No, dneska začneme trošičku jinak, začneme v leže, takže si můžete už pomaličku lehnout a pomaličku si zavřít oči. Tak si už pomaličku najděte svůj pohodlný leh, ruce nechte podél těla. A zkuste se začít soustředit zase, tak jak to děláme na konci, tak na váš dech. Jenom si ho začít zvědomovat. A vést ho pomaličku od břicha k hrudníku a až do klíčních kostí. Můžu si teď ty ruce položit na břicho. A zkuste jenom na chvilinku dýchat jenom do toho břicha. Chcete ty ruce odtlačit. Chcete je zvednout a chcete, aby se rozšířilo to břicho do všech směrů, nejenom nahoru. Jak kdybyste kolem něho měli pásek a chtěli ho utáhnout. Ty ruce vám můžou pomoct v tom zvědomění si právě toho pohybu. Prohlubujte pomaličku ten nádech a výdech. Nechte ho tak dlouhý, jak potřebujete. Pomaličku přesuňte ty ruce na hrudník. Dejte si dlaně někde na spodní žebra, pod prsa. A zkuste pro změnu dýchat jenom do toho hrudníku. Měli byste cítit, jak se vám rozpínají ty žebra. S nádechem, jak jdou od sebe do všech směrů a s výdechem zase dovnitř. Dýchejte nosem. A ještě 2 nádechy, 2 výdechy. Super. Přesuňte teď ruce ke klíčním kostem. Můžete je buď překřížit, anebo prostě se jenom dotknout těch klíčních kostí. A tady je to nejtěžší, ale zkuste přesto začít zvedat pomocí dechu ty klíční kosti. Chcete dýchat ještě výše, než byly ty žebra, než byl ten hrudník. Měli byste cítit, jak se vám i lopatky vzadu vlastně rozpínají. Když tady máme ty ruce, tak je to jednodušší se zaměřit na tu část těla. Pojďte si ještě udělat 3 nádechy a 3 výdechy, každý sám. Super. Můžete povolit ruce zase podél těla. A ještě jednou si udělat tu vlnu, kdy začnu v břichu. Pokračuju do hrudníku a pak do klíčních kostí a zpátky. Tentokrát by to mělo být o trošku více zvědoměné.
ještě jeden nádech. Výdech. Můžu už se vrátit k svojemu normálnímu dechu. A ještě si se zavřenýma očima můžu zase dát nějaký záměr pro tu lekci, tak jak to děláme občas. Může to být přání nebo nějaká myšlenka, nebo cokoliv, na co chci během té lekce možná někdy myslet. Super. S výdechem už pomaličku pokrčíme nohy. Můžeme si otevírat pomaličku oči a přitáhneme k sobě kolena k hrudníku a začneme dělat takové kolečka na jednu stranu a na druhou stranu. Pojďme si chytnout teďkom z nohy z vnější strany chodidla a zkusíme se ještě tady trošičku zahoupat na jednu a na druhou stranu. Pozice šťastného dítěte. Super. Nohy pokrčím zpátky na zem a dám si teď s pravou nohu přes levou, jak kdybych seděla na židli a dala si nohy přes sebe. Zvednu ty kolena, zvednu ty nohy, chytnu se za opačné kotníky a ty kotníky s výdechem trošku přitáhnu k sobě. Směrem k zemi. Chci povolit ty hýždě, tlačím pořád záda k zemi, jo, nemám bedra odlepené a zhluboka dýchám ještě pořád. Můžete se tam zase trošičku na jednu a na druhou stranu zhoupnout, ale aby vás tam nic nějak moc netáhlo. Ty kolena můžete trošičku dát k sobě, od sebe. Tak intuitivně. S výdechem povolím, rozpletu a zase si přehodím. Takže tentokrát levou přes pravou, chytnu si zase opačné kotníky a stlačím je co nejvíce k zemi. Mělo by to být příjemné pro ty dolní záda. Kdyby vás to náhodou někde tak zvláštně táhlo, tak určitě se vraťte spíše zpátky. Zase se můžu zahoupat trošku. Super. A rozpustím to. Přetočím se pomaličku na levý bok a můžu se zvednout. Zvednu se už na všechny 4 rovnou. Ruce dám do podložky. S nádechem se podívám nahoru, otevřu hrudník, s výdechem se prohrbím a podívám se na břicho. Nádech, výdech. Nádech a výdech. Pojďme ještě párkrát. Nádech, výdech. A ještě nádech. Výdech, zůstanu tady zakulacená chvilinku, tlačím hlavu co nejvíce k břichu. Výdech povolím. Spojím si kolena k sobě a zvednu špičky. S nádechem se podívám za pravou stranu a zároveň ty špičky posunu doprava, takže ucítím ten bok, jak se mi k sobě úplně smrští. Nádech doprostřed a výdech na druhou stranu. Podívám se na levou. Nádech doprostřed, výdech na pravou. Nádech, výdech na levou. A ještě jednou na pravou a na levou. Super. Zafixuju si špičky do podložky, zafixuju si i ruce, roztáhnu prsty a s výdechem lehce kolena jednou nad zem. Chvilinku tady zůstanu. Držím. Jsem ve stolečku, takže mám rovné ty záda. Snažím se mít podsazenou pánev trošku, jo? Trošičku tu hlavu zvedni, jenom takhle. Jo, ať máš takhle tu páteř rovně a nepropadá se ti. Super.
Můžete povolit s výdechem. Paráda. Podívejte se teď na mě, co si vyzkoušíme. Půjdeme potom zpátky a půjdeme dozadu a dopředu. Jo? Uděláme takovou žábu vzadu a dopředu půjdeme do plenku. Pro koho by to bylo těžké, tak to dělá jenom takto na 4, jo? Tak pojďte, zafixujeme. Špičky i prsty. Výdech, vynesu kolena. Chvilinku zůstanu tady v té pozici. Super, jdu dozadu. Nádech dopředu do plenku. Výdech dozadu. Nádech dopředu. Výdech. Nádech. Pojďme ještě 5. 4. 3. 2. 1. Zůstanu v té žábě na chvilku. 5, 4, 3, 2, 1. Do plenku. 5, 4, 3, 2, 1 a pes hlavou dolů. Odtlačím se od rukou, narovnám záda, zkusím ty prsty pořádně roztáhnout od sebe, odtlačuju se. Není mým cílem mít ty paty na zemi, ale spíše mít rovné záda. Paráda. Prošlapejte si pravou, levou, pravou, levou. Nádech, výdech. Podívejte se pod pravé rameno, pod levé. Na jednu, na druhou. Ať si tam hezky uděláme takového dynamického toho psa hlavou dolů. Nádech, podívám se před sebe. Přikročím pravou, levou dopředu. Hluboký předklon, chytnu se za opačné lokty a vyvěsím se. Povolím hlavu, jo? Nechám to spadnout. Paráda. Nádech, odtlačím se od holení, podívám se dopředu, rovný předklon. Výdech hluboký, odroluju se nahoru, ruce vzhůru. Výdech, modlitba před sebe. Nádech, obě ruce nahoru. Výdech, půjdu na pravou stranu a jenom se lehce podívám na levou. Nádech doprostřed, výdech, druhá strana. Dívám se nahoru. Ještě jednou nádech, výdech, jenom tím hrudníkem. Nádech, výdech. Super. Nádech, výdech, hluboký předklon. Nádech, odtlačím se od noh, rovný předklon. Výdech, ruce do země, odkročím nebo odskočím do plenku. Výdech, čaturanga nebo dámský klik. Nádech, otevřu se, kobra. Výdech, pomaličku, pes hlavou dolů. Odrolovávám se buď přes kolena nebo přes plenk. 2 nádechy, 2 výdechy. Zase zkusím rovné záda, povolená hlava. Nádech, podívám se před sebe, přikročím nebo přiskočím. Výdech, hluboký předklon. Nádech rovný. Výdech hluboký, pomaličku se odroluju úplně nahoru. Obě ruce k nebi, výdech před sebe. Jdeme znovu. Nádech, výdech, hluboký předklon. Nádech, rovný předklon. Výdech, ruce do země, odkročím nebo odskočím. Výdech, čaturanga nebo dámský klik, nádech, kobra. Výdech přes hlavu, pes hlavou dolů. Nádech, výdech. Super, podívám se před sebe, přikročím nebo přiskočím. Výdech, hluboký předklon. Nádech, rovný předklon. Výdech, hluboký a odroluju se úplně nahoru. Ruce k nebi, výdech před sebe. Nádech, ruce nahoru, výdech, hluboký předklon. Nádech, rovný předklon. Výdech, ruce do země, odkročím nebo odskočím. Výdech, čaturanga nebo dámský klik. Nádech, kobra. Výdech, pes hlavou dolů. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Podívám se před sebe, přikročím nebo přiskočím.
výdech hluboký, nádech rovný, výdech hluboký, odroluju se úplně nahoru, si sundám to debilní tričko, výdech, ruce před sebe, nádech, ruce nahoru, výdech, hluboký předklon, nádech rovný, výdech, ruce do země, odkročím nebo odskočím, výdech, chaturanga nebo dámský klik, nádech, kobra, výdech, pes hlavou dolů, zůstávám, pár nádechů a výdechů. S nádechem vynesu pravou nohu, pokrčím ji a udělám si několik kroužků v kyčli. Na jednu stranu pomaličku dělám ty kroužky, jo? Je to těžší, když to dělám pomalu, ale to chceme. Na druhou stranu pojďte. Super, nádech tu nohu zase natáhnu a s výdechem ji přehodím pomaličku na svoji levou stranu. Super, jo, paráda. Zvedám pravou ruku nahoru. Super, a dívám se nad sebe, otevírám hrudník. Pokud je to moc, sedám si na zem, jo? Pokud to zvládnu na té ruce, držím tam chvíli. Super, jo, levá natažená, pravá je pokrčená. Výdech, sednu si na zem. Sednu si zpátky, super, jo. A půjdeme se do toho párkrát zvednout. Takže nádech, zvednu se, podívám se za sebe, výdech zpátky. Paráda, pojďme ještě 4. Výdech. 3. Výdech. Ještě 2. Určitě tu ruku budete cítit, ale to nevadí. 1. Ještě trošku více se zkusím otevřít tomu hrudníku. A potom se dostanu zpátky do plenku. Obě, všechno na zem. Výdech. Nádech, kobra. A výdech, pozice dítěte. Hlava na zem, povolím. Super. S nádechem pojďme zpátky na 4 a čeká nás to na druhou stranu. Takže nádech, výdech rovnou pes hlavou dolů. Nádech, vynesu levou nohu, pokrčím ji a dělám kolečka na jednu stranu. A na druhou, pomaličku. Super. S nádechem natáhnu levou, s výdechem se otevírám a hážu ji pomaličku na levou stranu, otevírám hrudník, dívám se nahoru, potažmu za sebe. Super. Super, super. Chvilku tady zůstaňte. Jo, tahle noha je natažená, tahle pokrčená. Jo, přesně. Ano, paráda. Pojďte, výdech na zem a nádech se otevřu zpátky. Výdech na zem, nádech se otevřu zpátky. Super, ještě 3. 2. 1. A ještě naposled se zkusím trošičku více otevřít. A výdech. Úplně zpátky, plank. Všechny 4 na zem. Už dávám hlavu zase do podložky. Pozice dítěte. Paráda. Nádech, pojďme zase na 4. Zafixuju špičky a výdech, pes hlavou dolů. Podívám se před sebe, přikročím nebo přiskočím, výdech, hluboký předklon, nádech rovný, výdech hluboký, odroluju se nahoru, ruce k nebi, výdech před sebe. Nádech, ruce nahoru, výdech, hluboký předklon. Nádech rovný, výdech, ruce do země, odkročím nebo odskočím, výdech, chaturanga nebo dámský klik, nádech, kobra, výdech, pes hlavou dolů. Nádech, pravá noha nahoru,
Výdech, přenáším ji na přední stranu podložky. Špička leva 45 stupňů do boku. Každou nohu mám na jedné straně podložky, větší rozptyl. Nádech, ruce k uším. A ty boky mi směřují dopředu, jo? Bojovník číslo 1. Nádech. Výdech, super. Paráda. Výdech, ruce do země. Plank. Výdech, chaturanga. Nádech, kobra. Výdech, pes hlavou dolů. Nádech, levá noha nahoru. Výdech, přesouvám levou. Ta stejné. Pravá 45 stupňů. Levá směřuje dopředu, ruce k uším. Pánev směřuje dopředu. Lehce podsazená. Nádech. Výdech. Super, výdech, ruce do podložky. Odkročím. Výdech, chaturanga nebo dámský klik. Nádech, kobra. Výdech, pes. Hlavou dolů. Nádech, podívám se před sebe a přiskočím do nízkého dřepu. Takže mám nohy od sebe. Super, paráda. A dáme si ty lokty tak, ať odtlačuju ty kolena od sebe. Mám rovné záda. Dívám se lehce nahoru. Měla bych mít celou plosku nohou v zemi. Mně se zvedá třeba tady tahle. Tak zkuste. Od sebe? No, protože já mám hrozně zkrácené šlachy, víš? Takže pokud to zvládnete, tak super, jo? Tlačte tam ty plosky celé. Super. Dejte ruce do země a výdech jenom zvedněte do hlubokého předklonu. A nádech se vraťte zpátky. Super. Výdech. Nádech. Výdech. Nádech. Ještě 3, 2, 1. Zůstanu ještě na chvíli tady, dole a zahoupu se z jedné strany na druhou. Paráda. Ruce do země, můžu zpátky do plenku. Výdech chaturanga, nádech kobra. Výdech, pes hlavou dolů. Nádech, zvedám pravou nohu. Výdech, posílám ji dopředu, do vysokého výpadu. Ruce k uším, posazuju se lehce dolů. Pravá je pokrčená, levá natažená. Pokud nemůžu, pokládám levé koleno na zem. Super, chvilku tady zůstanu. Půjdu ťuk dolů, zároveň otevřu hrudník, výdech nahoru. Ťuk, výdech. Super. Otevírám, výdech, zavírám. Nádech, výdech. Ještě 4, 3, 2, 1. Zůstanu ještě tady a půjdu pár hmytů. 5, 4, 3, 2, 1. Povolím obě ruce do podložky, odkročím, výdech chaturanga nebo dámský klik, nádech kobra, výdech pes, hlavou dolů. Nádech, vynáším levou nohu, výdech levou dopředu, vysoký výpad na levou, ruce k uším. Super. Levá je pokrčená, obě směřují dopředu, pravá natažená. Pojďme. Jdu dolů, otevírám hrudník, výdech nahoru a zavírám. Nádech, výdech. 5, 4, 3, 2, 1. Zůstanu nahoře a jdu. 5, 4, 3, 2, 1. Ruce do podložky, plank, výdech, chaturanga, nádech kobra, výdech, pozice dítěte. Čelo do podložky, ruce před sebe, uvolním se.
Super. Nádech, pojďme na 4. A výdech, bez hlavou dolů. Zkuste si tam zase zvědomit ty rovné záda, prsty od sebe. A pokud zvládnete, tak zkusíme jít teďkom z lokty na zem. Takže budeme v pozici delfína, což znamená, že jsme úplně stejně jako předtím, ale je to náročnější na ty ramena. Pokud je to na vás moc, klidně z té pozice odejděte a trošičku si můžete přistoupit nohama blíže, pokud to zvládnete. Tohle je víceméně potom nácvik do stojky, jo? Tady se snažíte potom, když jdete těma nohama blíže k těm loktům, tak se dostáváte už potom do stojky. Ale můžete si to zkusit jenom pokud to cítíte teď zrovna. Neříkám stojku, jenom že těma nohama jít trochu blíže. Super. Pokud zvládnu, tak jdu hned do psa hlavou dolů, jinak povolím a vrátím se do psa hlavou dolů, jak chci. Super. Nádech, zvedám pravou nohu. Výdech, posouvám ji na přední stranu podložky. Otevírám hrudník do boku. Pravá směřuje dopředu, levá 90 stupňů do boku. Bojovník číslo 2. Ruce jsou v téčku. Mám je, pokud chci, tak se podívám do zrcadla, jestli je mám ve stejné rovně. Lehce mám podsazenou pánev, jako kdybyste si chtěli zapnout kalhoty. Trošičku níže, pojďme. Paráda. Výdech, jdeme dozadu, sjíždíme levou rukou po levé noze, dívám se do pravé. Pořád mám pokrčenou tu pravou nohu. Nádech, vracím se zpátky. S dalším nádechem natahuju tu pravou nohu, lehce si přistoupím tou levou. Výdech, táhnu se dopředu a s dalším výdechem jdu tou pravou rukou buď to na zem, nebo vezmu bloček, odtlačuju se od bločku, otevírám se, dívám se nejlépe nahoru a jsem jak mezi dvěma stěnama. Ten bloček mám těsně vedle té nohy. Paráda. Super. Vám nemusím mít vůbec asistovat, jste nejlepší. A pokud chci, tak tu levou ruku můžu zasadit za záda a chytnout se až svého pravého stehna. Super, na chvilku tam zůstaňte, dýchejte. Super, povolím ruku zpátky nahoru a s nádechem se úplně odroluju nahoru. Výdech, obě ruce do podložky, odkročím do plenku, výdech chaturanga, nádech kobra, výdech bez hlavou dolů. Nádech, levá noha k nebi, výdech, levá dopředu, pravá 90 stupňů do boku, levá dopředu, obě nohy za sebou, ruce do téčka, dívám se za prostředníčkem, trošičku níže se posunu. Pozor, ať mi to levé koleno nepředbíhá špičku, jo? Super. Podsazená pánev lehce. Paráda. Ještě trošičku zkusím jít níže, trošičku více pokrčím tu nohu, pokud to zvládnu. Držím. Výdech, posouvám pravou ruku po pravé noze, dívám se do té levé. Super. Nádech, vracím se zpátky, narovnávám levou nohu, přisouvám pravou, výdech, tlačím ruku dopředu, s dalším výdechem levou ruku buď to na bloček nebo na zem, otevírám hrudník, dívám se nahoru. Super. Pokud zvládnu, tak tu pravou ruku pokrčím a posunu si ji až za svoje levé stehno. Otevírám tím více ten hrudník.
Paráda. Nádech, vrátím ruku zpátky nahoru. S dalším nádechem se úplně posouvám zpátky nahoru. Obě ruce do podložky. Výdech, čaturanga nebo dámský klik. Nádech, kobra. Výdech, pes hlavou dolů. Super. S výdechem se posouvám na všechny 4. Ruce si zafixuju. Zafixuju si i kolena. A půjdeme teďkom, první se na mě podívejte, já se zvednu do toho medvěda a půjdu výdech, střecha, nádech, zpátky. Tohle si párkrát uděláme, jo? Tady tuhle sekvenci. A potom to vysvětlím dál. Tak pojďte na 4. Zvednu pomaličku ty kolena, výdech, pes hlavou dolů, nádech pomaličku, zpátky. Výdech, pes hlavou dolů, nádech, zpátky. Ještě 5, 4, 3, 2, 1 a zůstanu v psovi hlavou dolů, zpátky do stolečku. Mám jenom nohy nad zemí. Držím to tím středem těla. A zkusím lehce na levou stranu, na pravou, jako kdyby mě někdo chtěl vybalancovat, jo? Jenom se nahoupávám a je to náročné, protože se snažím se držet. Ani se nehnout, ale jdu napravo, nalevo, pár centimetrů. Kolena mám pořád nad zemí. Pokud nemůžu, tak samozřejmě spočnu, jo? Ještě pojďme. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, pes hlavou dolů, pojďte. Výdech. Nádech, zvedám pravou nohu nahoru. Výdech, dávám ji dopředu na podložku, zůstávám dole. Ruce mám na levé straně od mojí pravé nohy. Pokud už nemůžu, tak pokládám koleno na zem. Pokud můžu, tak zůstávám a pohoupu se dopředu, dozadu. Super. S výdechem povolím, pokud zvládnu, i lokty na zem. Pokud nemůžu úplně lokty, tak si můžu zkusit na bloček dát ty lokty. Ale jenom jestli vás to tam pustí. Pokud ne, tak zůstaňte klidně nahoře. Zahoupu se zase. Dopředu, dozadu. Výdech, pokládám levé koleno. Nádech, ruce natáhnu a s výdechem natahuju i pravou nohu. Dostávám se tady dozadu a zkusíme. Nádech, otevřu hrudník, pokrčím tu nohu, podívám se nahoru, výdech, dostávám se dopředu s nataženýma rovnýma zádama, jako bych se chtěla dotknout té špičky. Nádech a výdech. Pomaličku, jo? Nádech a výdech. Nádech a výdech. Ještě jednou. Nádech, výdech. Super, nechávám tu nohu nataženou, zaflexovanou. Ruce si dám teď k uším, nebo takto, k hlavě. A s výdechem půjdu levým loktem, jako bych se chtěla dotknout toho kolene a zpátky. Je to docela dost balanční. Zkuste tam balancovat, pokud by to bylo moc těžké, tak si trošku rozšířte nohy od sebe. Pojďte. Výdech. Ťuknu. Nádech zpátky. Super. Jo, paráda. Nemusíte se tam úplně dostat, stačí jenom trošku. Jo. Ještě 4, 3,
2, 1. Na chvilinku tam zůstanu. 3, 2, 1. Super, ruce do podložky. Nohu dám zpátky. Výdech, pes hlavou dolů. Nádech, zvedám levou nohu nahoru. Výdech, posouvám ji dopředu. Mám pravou nataženou, pokud nemůžu, tak už ji dávám na zem. Ruce mám na pravé straně a pohoupu se dopředu a dozadu. Mám rovné záda, jo? Super. Zastavím se a pokud chci, tak pokládám lokty na zem, nebo pokud chci o něco níže, tak si je dávám na ten bloček. Super. Paráda. Klidně si položte to koleno a klidně si to udělejte jenom s tím kolenem na zemi, jo? Takto a ty lokty se snažím trošku jenom tlačit k zemi. Paráda. Tak, super. Půjdu tím kolenem teď na zem. Ještě chvilku se odtlačím a výdech, natahuju tu levou nohu, nádech, jdu nahoru rukama. No, já jsem to udělala trošku špatně, dejte si je dolů a půjdeme. Nádech dopředu, otevřu se hrudníku, natahuju ruce nahoru, výdech, předklon, dívám se za levou nohou s nataženými zády. Nádech, otevírám se, dívám se lehce nahoru, výdech k levé noze. Ještě 5. 4. 3. 2. 1. Super. Dám si teď, natáhnu si tu nohu, zaflexuju ji, ruce si dám zase k uším a výdech, půjdu pravým loktem k levému koleni a zpátky. Pojďme ještě. Zkuste tam balancovat, jo? Já vím, že to je náročné, mně to taky nejde, ale je to hodně na balanc. 4. 3. 2. 1. Na chvilku tam zůstanu. 3, 2, 1. Super, krčím nohu. Zpátky, pes hlavou dolů. Nádech. Výdech. Tak, ještě to tady prodýchejte. Super. Tak, s nádechem se podíváme před sebe a přikročíme nebo přiskočíme. Pokrčíme obě nohy jako na kolejnici a s nádechem jdeme do židle. Ruce máme u uší. Držíme rovné záda. Super, jdeme trošičku níže, jo? Nechci, abyste měli vyšpulený ten zadek, ale abyste ho měli takto hezky srovnaný. Ruce buď to mám takto vepředu, anebo u těch uší, jo? Nádech nahoru. Výdech, ruce před sebe, židle. Nádech. Děláme si pár dřepů, jo? Výdech. Ale snažím se mít ty kolena hlavně ve stejné úrovni. Nikam s nima neuhýbat. A zadek nemám vyšpulený, ale lehce podsazený. Ještě 3. 2. 1. A zůstanu nahoře. S nádechem vysouvám levou nohu nahoru, obě ruce taky a výdech, modlitbu před sebe. Balancuju jenom na pravé noze. Můžete jít mimo tu podložku, jo? Ona je totiž někdy mi přijde hodně měkká. Takže mám pokrčenou levou. Super. Výdech, posouvám levou úplně za sebe, zároveň i s rukama. Dávám je do takové šipky.
Zaflexovaná levá noha a hrudník mi jde lehce k zemi. Chci mít rovné ty záda. Chci být jako v holubičce. Jo, super. Pokud mi to nejde, nemusím tu nohu mít nutně ve stropu někde, můžu si ji položit na zem. Snažím se tam balancovat, jak to zvládnu. Výdech, vysouvám tu levou zase zpátky, krčím ji a zasazuju teďkom levý kotník o pravé koleno, jo? Takže takto, nebo spíš kotník, bych řekla lehce nad kotníkem a s výdechem si lehce do toho sedám pomalu. Snažím se tam balančně to zvládnout. Pokud to nezvládám, tak zůstanu nahoře a tu nohu klidně můžu nechat i jenom tady. Pokud to zvládám, tak půjdu pomaličku níže. A pokud to zvládnu, tak klidně až se ty ruce mi dotknou té nohy. Pokud je to těžké, tak zkouším tam balancovat chvíli jenom s tou nohou nahoře, jo? Kdekoliv zasazenou. Ale pojďte ještě chvilinku. A pokud chcete, pokud tam zvládáte být, já vám dám ještě takovou challenge. Pokud chcete, tak si to zkuste. Dostanu se těmi lokty až za tu nohu, půjdu na zem, zvedám pomaličku tu pravou a dostávám se jenom na ruce. Ono to vypadá zase strašně těžce, ale když už tam ty lokty dáte, když už je máte pod tou nohou, tak to jde. Ale jinak to jenom zkoušejte se dostat těmi lokty trošku níže, jo? Super. Super. Jo, přesně. Zaflexuj si ale tu nohu, ať nahoru se ti nevyhodí kotník. Jo, a teď jenom si to zkoušej. Nemusíš tu nohu zvedat, jenom si zkus ten balans tam převádět. Super. Paráda, jo. Je to i těžké kvůli té nohy, protože tím otevíráte hodně kyčle, jo? Tak pojďte už pomaličku zpátky a výdech, hluboký předklon, jo? Vyvěsím hlavu, vyvěsím se úplně celá. Pokud se vám nějaká ta pozice líbí, tak si klidně můžete zkoušet doma, ale samozřejmě, že tam vždycky chce mít více věcí nějak protažených nebo zahřátých. Ještě se můžete chytnout za lokty a pohoubat se zprava doleva. S nádechem krčím nohy a jdu zpátky do té židle. Zase mám ty ruce u uší nebo u hrudníku. Výdech nahoru. Zase si uděláme pár dřepů. Nádech dolů, výdech nahoru. 5, 4, super. 3, 2, 1, zůstanu nahoře. Zvedám tentokrát pravou nohu, zároveň ruce dávám do modlitby, chvilku balancuju, jo? Tu levou úplně nezalamujte, nemějte to koleno takhle, ale lehce pokrčené. Výdech, posouvám tu nohu úplně dozadu, ruce podél těla do šipky. Chci mít rovné záda a být v takové holubičce. Super. Samozřejmě pozor na bedra, tu nohu nemusíte úplně nutně dávat do stropu. Stačí, když bude srovnaná, anebo když mám problém s balancem, tak klidně ji dávám na zem a jenom zkouším být na té levé. Super, nádech, vracím nohu zpátky. Výdech, zasazuju teďkom pravý kotník o levé koleno a s výdechem se zase pomaličku dostávám dolů. Pokud nemůžu, je to na mě těžké ten balans, tak tu nohu nechávám tady. Nebo si ji dávám tady a zkouším jít jenom níže. Jo? Mým cílem je jít fakt co nejvíce těmi lokty k zemi. A pokud chci zase si to vyzkoušet, tak můžete se dostat těmi lokty až pod tu nohu, mít zaflexovanou tu pravou nohu, ruce si dát na zem a zkoušet si
se odrazit, jemně balancovat na těch rukách. Jo? Super. Stačí jenom, když tam ty ruce dáváte dolů. Chviličku tam ještě buďte. Paráda. A pojďte se s nádechem vracet zpátky a výdech, hluboký předklon. Tady se potkáme. Uvolním se. Super, nádech, rovný předklon, podívám se před sebe. Výdech hluboký a odroluji se úplně nahoru. Ruce k nebi. Výdech, ruce před sebe. Nádech, ruce nahoru. Výdech, hluboký předklon. Nádech, rovný předklon. Výdech, ruce do země, odkročím nebo odskočím. Výdech, čaturanga nebo dámský klik. Nádech, kobra. A výdech, bez hlavou dolů. Nádech. Výdech. Nádech. Výdech. Nádech, podívám se před sebe a můžu jít do sedu. Pravou, levou. Přesunu se na zadek. Vezmu si ten bloček, dám si ho někde k sobě, pokrčím si nohy a s výdechem pomaličku se odroluju na zem, jo? Ten bloček si dám mezi ruce na tu delší stranu a budu se snažit tlačit ty ruce k sobě, jo? Během toho, co budeme dělat. Čím více budu tlačit, tím to bude těžší. Obě nohy vysuneme nahoru, takže je máme do 90 stupňů. Chvilku zůstanu a zvědomím si, jestli tlačím bedra k zemi. Jestli mám lehce podsazenou i tady tu pánev. Celou dobu chci mít ty bedra u země, jo? Nechci tam mít žádnou mezeru. Výdech, natáhnu pravou nohu, nádech zpátky. Výdech levá, nádech zpátky a přidáme ruce dozadu. Výdech pravá, ruce zpátky. Levá, ruce zpátky. Super. Pojďme. Výdech, nádech, tlačím bedra. Kdyby to bylo moc, kdybych náhodou ty bedra cítila, tak raději si ty nohy položím na zem a jenom natahuju levou a pravou. Pojďme ještě chvíli. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nohy teďkom natáhnu nahoru, znovu je zaflexuju, chytím si ten bloček nahoře a zkusím lehce, jako kdybych se chtěla dotknout toho bločku těch nohou. Výdech. Nádech nahoru, výdech dolů. Výdech. Pojďte, jsou to takové jenom pár centimetrů, zvedám lopatky. Můžu si ten bloček nechat nahoře, jo? Nemusím ho dávat už za hlavu. Jenom nechávám ruce a dělám takové vlastně skoro až hmyty. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a povolím, krčím nohy do země, bloček dávám pryč. Obrátím se teďkom zpomaličku na břicho. Super. Dám si čelo do podložky a ruce si dám podél těla, jo? Zkusíme teďkom jenom s nádechem lehce vyzvednout ty nohy. Zatnu hýždě a vyzvednu nohy. Zkuste to. Špičky mám rovně, jdou mi do takové šipky a výdech povolím. Zkusíme ještě jednou, jenom ty nohy.
A s nádechem dalším zvednu i hrudník. A podívám se lehce před sebe. Zvednu i ruce od země. Jsem v takové zase špičce. A výdech do země. Pojďme ještě jednou. Nádech, vyzvednu úplně všechno. Podívám se před sebe. Držím to jížděma. Necítím bedra, kdybych cítila bedra, tak jdu níže. Ještě pojďme, chvíli tady zůstaneme. Pokud zvládnu a cítím, že to držím opravdu těmi jížděmi, tak lehce můžu více zvednout ty nohy a výdech do země. Natáhnu ruce teď před sebe. A s nádechem zvednu jenom pravou ruku a levou nohu. Výdech do země. Čelo můžu taky odlepit, jo? Nádech naopak, levou ruku, pravou nohu. Výdech do země. Ještě jednou naopak. Pravou, levou. Výdech. A ještě jednou. Výdech. S nádechem nazvednu teď úplně všechno. Ruce i nohy. A výdech půjdu levou ruku, pravou nohu lehce nahoru a naopak, jo, jak kdybych plavala, říká se tomu plavci. Zvedám do diagonály pravou ruku, levou nohu a levou ruku, pravou nohu. Pojďte, pomaličku. Držím to jížděma. Zatínám ruce, zatínám nohy. Ještě 5, 4, 3, 2, 1, povolím. Super. Paráda. Pokrčím si teď pravou nohu a chytnu ji pravou rukou. S výdechem přitlačím k sobě. Super, posílám do země. Přitahuju levou nohu. Chytám ji levou rukou. S výdechem přitlačuju k sobě. Super. Povoluju. S výdechem obě nohy a chytám si je do obou rukou. Za kotníky nebo za nárty. Přitlačím je k sobě co nejvíce ty nohy k zadku. A potom půjdeme zkusit s nádechem do těch nártů zatlačit a tím se zvednout v hrudníku a otevírat se. Takže pojďme výdech a nádech. Tlačím do nártů, dívám se před sebe, otevírám hrudník, vydržím tam chvíli, pokud to zvládnám. Ještě nádech, výdech a povolím. Uděláme si to ještě jednou, jo? Teď už víte, jak na to. Takže si zase chytněte ty nárty. Zatlačíme první k sobě. A s nádechem potom tlačím do nártu, otevírám hrudník. Nádech, výdech ještě jednou. A výdech do země. Paráda. Pouštím ty nohy pomaličku k zemi. A otáčím se na záda. Pomalu se odroluju. Kolena si pokrčím a zase je přitáhnu. Úplně co nejvíce k sobě a promasíruju si bedra, takže udělám zase pár kroužků těmi koleny. Napravo a nalevo. Je to zase intuitivní, jo? Takže jak to cítíte? Znovu si chytnu ty nohy z vnější strany, za chodidla a s výdechem je pošlu blíže k sobě, ramena tlačím k zemi. Pohoupu se zase ze strany na stranu, pokud potřebuju ty bedra ještě promasírovat.
Super. Výdech, pomaličku pouštím nohy obě do země. Nechám je spadnout, tak jak je mi to pohodlné. Nechám špičky spadnout od sebe. Zkuste už povolit ruce, nohy. A zkuste ještě s nádechem zatnout svoje pěsti, zatnout i chodidla. A s výdechem uvolnit a úplně všechno z toho těla pustit. Nechat to jít. Vytvořit znovu ve vašem těle tu vlnu, která začne v břiše a končí ve klíčních kostech. A myšlenky zkuste na chvíli nechat být a dostat se zpátky do toho těla. Nechat ho tady roztopit. Zkuste už se pomalu vrátit zpátky na podložku. Prohloubit váš dech. Zahýbat konečky prstů na rukou i na nohou. Pohoupat se možná ze strany na stranu. A nebo se protáhnout, jako když ráno vstávám. A až budu chtít, až to budu cítit, tak se můžu přetočit na svůj bok a zůstat v klubíčku. Ještě na chviličku si dopřát ten moment pro sebe samotnou. Potom už se můžu vynést do jakéhokoliv sedu, který potřebuju, který zrovna cítím, že mi udělá dobře. A pak už si před hrudníkem rozmasíruju ty ruce, vytvořím v nich teplo a ty teplé ruce si teď pošlu kdekoliv na těle, kde je potřebuju. Ať už to jsou ruce, záda, břicho, krk, kdekoliv. Spojím je ještě před sebe a se zavřenýma očima si ještě poděkuju za tu lekci. Možná si zvědomím ten záměr, jestli jsem nějaký měla. A poděkuju i svému tělu, že to se mnou zvládlo a že to zvládlo perfektně. S nádechem můžete už otevřít oči
A já vám moc děkuju za dnešní lekci. Mějte se krásně, mějte krásný večer a uvidíme se zase příště. Tak ahoj, namaste.